Hodonínští drtiči vyměnili trenéra a vezou se na vítězné vlně. V minulém týdnu porazili silný Vsetín i Techniku Brno. Infarktový zápas hodonínských stolních tenistek. Proti maďarské Budapešti je od porážky dělili dva míčky. Nakonec se radovali z vítězství. Volejbalisté Starého Města zakončili základní část první ligy dvěma výhrami. Teď je čekají boje o záchranu. Dnešní sportovní magazín nabídne hned několik dramatických výsledkových zvratů. U sledování vás vítá Bára Dojčár. Pro nečekanou a zásadní změnu se 12 kol před koncem základní části rozhodlo vedení hodonínského hokejového klubu. Šéfka drtičů Jana Gajošová se po porážce s Novým Jičínem rozloučila s trenérem Lubomírem Oslizlem. Toho nahradil kouč juniorky Stanislav Beďko. Lubomír Oslizlo vedl drtiče v 61 soutěžních zápasech. Další duely už ale bývalý hráč brněnské Komety nepřidá. Na Slovácku po 14 měsících skončil. Hlavní důvod? Malé zapojení juniorů, tvrdí šéfka klubu. Do A mužstva byl nominován pan Beďko s tím, že už 2 roky mě pracuje s ligou juniorů, je trenér juniorky, který nejlíp ty hráče zná a u kterého jsem přesvědčena, že se nebude bát tyto hráče zapracovat do A mužstva. 44-letý Stanislav Beďko povede první mužstvo drtičů ve zbytku letošní sezony spolu s asistentem Janem Prčíkem. Dál bude ale trénovat i juniory. I když byl Beďko pod drobnohledem fanoušků, které výměna překvapila, premiéra mu vyšla nad očekávání. Oslabeným drtičům scházelo proti silnému Vsetínu hned několik zraněných hráčů. Nepřízní navzdory, ale soupeře z Valašska zdolali i po třetí v sezóně. Na přesvědčivém triumfu 6-3 se premiérovým gólem mezi muži podílel taky vytáhlý junior David Janás. Touto přesnou střelou v úvodu třetí třetiny zvyšoval už na 4-1. Celý tým, jak se k tomu dneska postavil, to je to srdíčko hokejové, to drtické, které chci, aby tady bylo a doufám, že nám to vydrží. Jo, samozřejmě první zápas, tak doufám, že to bude pokračovat. Výměna trenérů drtiče pořádně nakopla. Slovácký celek zvládl i druhý těžký zápas v řadě. Brněnskou Techniku v sobotu zdolal 2-0. Hodonín se po fotbalovém výsledku posunul právě před jihomoravského rivala na třetí příčku tabulky. V uplynulém týdnu pokračovala 37. a 38. kolem taky nejvyšší hokejová soutěž. Lepšící se Ševci ze Zlína se nejprve v pátek představili v Hradci Králové. A přestože od 7. minuty vedli po brance Holíka, nakonec prohráli 3-1. V neděli pak do Zlína přijel průběžný lídr extraligy Liberec. Tygři hlavně v úvodu utkání kousali. Hráčům z Baťova Města ale podlehli 2-1. Zlín prodloužil vítěznou šňůru na domácím stadionu na 7 zápasů. Kyjov se letos stane dějištěm domácího šampionátu silničních cyklistů a cyklistek. O medaile budou závodníci na Slovácku bojovat poslední červnový víkend. Na startu se představí například mistr světa Petr Sagan, účastníci slavné Tour de France Jan Bárta, Roman Kreuziger či Zdeněk Štybar. Mezi ženami patří k favoritkám třeba rychlobruslařka Martina Sáblíková. Ti nejlepší si v Kyjově mohou zajistit start na olympijských hrách v Rio de Janeiro. Neuvěřitelný obrat viděli příznivci stolního tenisu v Hodoníně. Domácí hráčky se tam v rámci čtvrtfinále poháru Ety utkali s maďarským celkem Postás Budapešť. Vyrovnané utkání trvalo vyčerpávajících 3¼ hodiny. Diváci ale odcházeli domů spokojeni. Podobný duel hodonínské hráčky už dlouho nezažili. Suverénky tuzemské nejvyšší soutěže v něm dlouho tahali za kratší konec a byly dokonce 2 míčky od jednoznačné prohry 0-3. Po dokonalém zmrtvý vstání a heroickém výkonu ale první čtvrtfinálové utkání otočili ve svůj prospěch. Jaká úleva obrovská asi po ten stavu 0-2, 0-2 na sety jako vítězství? Vidíte tu ruku? No strašná, super, že jsme to dotáhli. Protože ten zápas byl úplně nahoru a dolů a každý mohl porazit každého a byly to obrovské nervy a jsme rádi, že jsme to takhle vyhráli doma. Proti několikanásobné mistryni Evropy Li Yao Lenka Hrabašová moc šancí neměla a protože už v úvodní dvouře zaváhala Renáta Štrbíková, prohrávali české šampionky 0-2. Domácí fanoušci ale dál mohutně povzbuzovali.
O chvilku později byl Hodonín dokonce na pokraji porážky. Kateřina Pěnkavová totiž s Kristinou Ambrusovou prohrávala 0-2 na sety a 5-9 v tom třetím. Domácí tenistka ale předvedla nevídaný obrat. Skóre otočila na 11-9 a následně ovládla i zbývající dvě sady. Hodně chválím Kačku, ona to celé obrátila. 2-0-9-5 se jen tak neobrací každý den. To nás nakoplo a hodně chválím všechny, každý po bodu a super. Následný senzační triumf Štrbíkové nad Liao přinesl vyrovnání. Dramatické páteční představení nakonec rozhodla Harabašová, která v koncovce prokázala pevné nervy a v další pětisetové bitvě udolala Nadiva Rádiovou. Nadšené publikum slavilo společně s hráčkami cenou výhru 3-2. Volejbalistům Starého Města se v letošní sezóně nedaří. Doby, kdy hráli extraligu, jsou pryč. Teď musí tvrdě bojovat o záchranu alespoň prvoligové příslušnosti. O víkendu odehráli dvě poslední utkání základní části. Staroměští před víkendem figurovali na nelichotivém předposledním místě. Ještě méně bodů v dosavadním průběhu první ligy pozbírali už jen Domažlice. A právě Západočeši přijeli v pátek na Slovácko. Zápas byl vyrovnaný jen v prvním setu. Otěže utkání pak převzali domácí a dovedli ho do jasného vítězství 3-0. Nebyl to špatný zápas, nakonec jsme byli v koncovce prvního setu šťastnější a pak už si myslím, že jsme si to pohlídali. V sobotním zápase na hráče VSK čekal těžší soupeř, záložní celek České zemědělské univerzity Praha. Hosté byli zkušenější, domácí zase těžili zdravosti svých mladíků. O vítězi nakonec rozhodoval až pátý zkrácený set. Ten přinesl dokonalé drama se šťastným koncem pro hráče Starého Města. V rozhodující sadě zvítězili 19-17 a zvýšili si sebevědomí před nadcházejícími boji o záchranu. Co já jsem na širouku, tak jsem nikdy nechyběl v playoff, takže to bude první sezona v playoutu. Nebude to jednoduché, ještě až do konce. V bojích o zachování prvoligové příslušnosti se volejbalisté VSK utkají z celky Domažlic, Hradce Králové a Matematicko-fyzikální fakulty Praha. Úvodní zápas se hrají svěřenci trenéra Karabce v pátek 29. ledna v Praze. Ve druhé části relace se podíváme třeba do Uherského Brodu. Tamní hokejisté zachránili výhru nad Hradištěm 3 brankami v posledních minutách. Kyjovská halová liga ve futsale už zná oba finalisty. O titul se utkají Koci Opálený s týmem Zweigl Trébe. A v závěru si užijeme taky tenis. Na mařatickém turnaji série Tekuza Masters se představili hráči z celé Moravy. Hokejisté Uherského Hradiště zůstávají v krajské soutěži Zlínského kraje poslední. Ve víkendovém utkání s nedalekým Uherským Brodem sice ještě 5 minut před koncem vedli o 3 branky, nakonec ale padli po nájezdech. Zápasy Uherského Hradiště bývají bohaté na góly. První třetina derby v Uherském Brodě to jen potvrdila. Diváci viděli 7 branek, 4 z nich v domácí síti. Bylo to na obě dvě strany, bylo tam hodně chyb a potrestaných chyb. Ve druhé třetině měli více ze hry domácí, střelecky se ale nedokázal prosadit ani jeden tým. Nejlepšími hráči byli v této fázi brankáři, brodský Chovanec a taky o něco zaměstnanější hradišťský Jakubčík. Soupeř měl víc ze hry, měl víc šancí, ale já věřím, že do třetí třetiny znovu se dostaneme k ním do pásma, zavřeme je a nějaký gol dáme. V úvodu třetí třetiny se trenéru Weintritovi přání splnilo hned 2x. Domácí Brod ale mohutně dotahoval. 3 góly v poslední 5minutovce vyrovnal na 6-6 a poslal zápas do samostatných nájezdů. V nich se jediným úspěšným exekutorem stal brodský Milan Kubiš, který trefou do růžku vystřelil 2. bod pro domácí a dokonal tak zápasový obrat. Dramatickou zápletku přineslo semifinále Kyjovské halové ligy ve futsale. Vítěz základní části Kuci Opálený v něm vyzvalo pořadatele tým Kapacit. Vyrovnané utkání rozhodla až 8. série penaltových rozstřelů.
Růžoví soupeře přehrávali jednodušší hrou a efektivní koncovkou. Do druhé 30-minutovky ale nevstoupili dobře. Touto standardkou z úctivé vzdálenosti vítěz základní části zavelel k dokonalému obratu. Tam si myslím, že se to nějakým způsobem zlomilo a převzali jsme jakoby asi ty otěže jako toho zápasu a potom už to bylo takový zajímavý. No. Kuky v opálené branka nakopla, následovaly další šance hráčů v černém. Růžové kapacity se v této fázi hry soustředily především na obranu. 9 minut před koncem přesto kapitulovali. V počátku disciplinovaná obrana kapacit se v závěru základní hrací doby rozpadla. V útoku toho až na tyto nepřesné pokusy z úctivé vzdálenosti taky moc nepředvedli. 4 minuty před koncem navíc nejlepší střelec Kuků opálených Ondřej Zíbal vyrovnal na 5-5. Ta atmosféra dneska byla úplně jiná. Myslím si, že v těch semifinálových zápasech v některých byla vidět, nebo bylo vidět to větší nasazení, ale dneska to bylo úplně o něčem jiném. Prodloužení se hrálo systémem náhlé smrti. Střelená branka byla současně tou vítěznou. Nejprve mohli rozhodnout Kuci opálený ze standardní situace pro změnu kapacity. Ty ale následně propadly v obraně a umožnili vyniknout svému brankáři. 5 minut před koncem navíc vítěze neurčilo a tak trenéři museli přemýšlet, které hráče vyšlou do penaltové loterie. Základní série dovednostní disciplíny skončila remízou, následovali proto hned 3 přídavky. Rozhodující se pak stal až 8. rozstřel. Kuci opálení šli do vedení střelou Michala Hušky k pravé tyči. Tento hráč v růžovém dresu tak musel proměnit. Psychicky náročnou situaci ale nezvládl a přestřelil. Kuci opálení slavili dokonalý obrat a postup do finále. Finálové utkání kyjovské halové ligy je na programu v sobotu v 16:30. Kuci opálený se v něm o titul utkají s týmem Zweiglträbe. To v tomto druhém semifinálovém utkání porazilo obhájce titulu Flamengo, jasně 6-2. Zweiglträbe hrající ve fialových dresech tak útočí na třetí triumf za posledních 6 sezon. Kyjovskou halovou ligu ovládlo v letech 2011 a 2014. Premiérové přípravné zápasy před jarní částí fotbalistů prvního FC Slovácka výsledkově nevyšly. Slovenské Žilině podlehly v obou utkáních 3-1 a 1-0. Jediným úspěšným střelcem Slovácka se stal Havlík. Zlínští fotbalisté zase v rámci zimní Tip Sport ligy jen remizovali s rezervou Sigmy Olomouc. Tým z Baťova města ale před jarní částí posiluje. Z Jablonce získal Vukadinoviče s Fantišem. Oba hráči ve Zlíně dosud jen hostovali. Ve Veselí nad Moravou vyrůstá další generace házenkářek, které by jednou mohly nahlédnout do nejvyšší ženské soutěže. Prověrkou před jarními odvetami byl pro talentované dorostenky ze Slovácka dvoudenní domácí turnaj. V městské sportovní hale se ho zúčastnilo 6 týmů. Úspěšný veselský trenér Miroslav Slovák má v současném družstvu hned 5 hráček, které figurují v mládežnických reprezentačních výběrech. Za národní tým dorostenek nastupuje třeba Natálie Nekardová. My jsme jeli na výběr do Brna a pak jakože trvalo hodně dlouho ty výsledky, ale přišli takže a byla jsem brána, takže dobré. 13-letá Natálie se házené věnuje 4 roky. K oblíbenému, ale tvrdému sportu ji přivedla kamarádka a současná spoluhráčka Daniela Tinková. Kromě Nekardové jsou v dalších reprezentačních výběrech také Kateřina a Alžběta Klimešovi, Tereza Žáková a Barbora Grabcová. Tento ročník je opravdu velice šikovný, protože v roce 2015 získali titul vícemistra. Skončili jsme druzí vlastně v soutěži České republiky. Dokonce reprezentovali i Jihomoravský kraj na 7. olympiádě dětí a mládeže. 7 hráček bylo vybráno do tohoto týmu a vybojovali tam bronz. Mladé veselanky potvrdili dobrou výkonnost nejen v podzimní části sezony, kdy ve východní skupině první ligy okupují třetí příčku, ale především na nedávném turnaji ve švédském Lundu, kde v kategorii B získali v konkurenci švédských, norských a německých týmů zlaté medaile. Mladším dorostenkám Veselí nad Moravou se dařilo i na tomto domácím turnaji. Před vlastním publikem neztratili jediný bod a po zásluze triumfovali. Druhá na Slovácku skončila slovenská Bitča, jen o skóre před třetím Zlínem. Čtvrtá byla Olomouc, pátý Hodonín, poslední příčka zbyla na brněnské Bohunice. Tenisová hala v Mařaticích o víkendu hostila další z turnajů oblíbené zimní série Tekuza Masters. Představilo se celkem 15 tenistů z celé Moravy. Turnaj nakonec ovládl 23-letý Josef Nudera z Havířova.
Josef Nudera přičichnul k tenisu poprvé v 6 letech. Vrcholné amatérské turnaje začal havířovský rodák objíždět v sezóně 2012. Za tu dobu si na turnaji Tekuza v Uherském Hradišti stihl připsat jedno čtvrtfinále a jednu semifinálovou účast. Letos ale přijel s nejvyššími ambicemi. Tak samozřejmě si věřím a chtěl bych dojít co nejdál, ale musím mít zápas od zápasu. V turnaji nezačal dobře a hned v úvodu základní skupiny si připsal dvě porážky. Nudera, kterého k tenisu přivedla jeho matka, byl ale zápas od zápasu silnější a dalším soupeřům dovolil už jen 4 gemy. Překvapivě snadno si ve finále poradil i s největším favoritem Ondrou Javorem z Veletin a vrátil mu tak porážku ze základní skupiny. Poprvé si tak ze Slovácka odvezl trofej pro vítěze, jeho 9. v kariéře. Hodonínské tenistky vyzvou v odvetě čtvrtfinále poháru ETI Budapešť. Fotbalisté Slovácka v rámci přípravy zase Třinec. Hokejisty Zlína čeká derby s Kometou. Sportovní nabídka pro tento týden je bohatá. Vše podstatné shrneme v příštím sportovním magazínu. Na viděnou.